Ve slování patří mezi velmi náročné sporty. O tom, co všechno musí špičkoví veslaři zvládnout, jsme si povídali s trenérem Dukly Milanem Dolečkem. Tak to záleží, v kterém je to období. V tom období, který probíhá zrovna teď, tak je to příprava stěžení na vodě. Samozřejmě k tomu jsou doplňkové sporty, běhání, posilovna, cyklistika a podobně. Tak co se týče kilometrů na vodě, tak v této době je to nějakých 30 kilometrů denně, někdy víc, někdy míň, podle toho, jestli tam je zařazený ještě právě ten doplňkový sport, čili jestli tam je zařazená posilovna nebo jestli je tam běhání. K tomu teda minimálně dvakrát až třikrát týdně běh nebo kolo v rozsahu tak kolem 40 až 1 hodiny a potom třikrát týdně posilovna, to je zhruba taky asi 4 hodiny. Veslování jako takový je zrovna v tomhle těžký, protože tady jdou proti sobě dvě věci. Tady jde proti sobě síla a vytrvalost. My potřebujeme oboje, čili tady se to musí nějakým způsobem skloubit, což je dost těžký. Každý na to má jinou metodu, každý používá trošku něco jiného, ale v obě dvě tyhle ty složky, jak síla a vytrvalost, jsou hodně důležitý. Tak tam pak nastupuje už specifický trénink, který je zaměřený na vyšší intenzity, to znamená, že se tam zkouší častěji to závodní tempo, sprintový úseky a zařazuje se tam menší objem toho tréninku, zvyšuje se intenzita a zároveň větší dávka odpočinku, aby se na ten závod dobře připravil, tak musí být zregenerovaný a odpočatý. Tak to samozřejmě je pak těsně před závodem, tam se podle toho, jaký jsou soupeři, jakým způsobem oni závodí, jak je známe nebo neznáme, tak tam se stanovuje nějaký taktický plán a je to na každý závod trošku jiný podle toho, kdo tam zrovna na něj startuje nebo ne. Tak úplně speciální je to, když se jede osma, protože tam je docela složitý to zatočit. Chce to dobrý kormidelník a sehraný manšaft, který je schopen to, co v nejkratší době otočit v té zatáčce, takže tam se samozřejmě ta zatáčka trénuje a je to jedna z důležitých součástí toho tréninku, protože tam se dá hodně vydělat nebo taky hodně prodělat.